jednou příjemný večer. Já jsem měl tu čest tuhle skupinu 4 mladých lidí vidět přes 14 dní v Bojkovicích a byl jsem docela nadšený z toho, jakým způsobem pojali tu Karlovu tvorbu, protože, jak už jsem říkal v tom vestibulu, z těch všech cover verzí moc nadšený nejsem. Ale tady jsem docela byl milé překvapen, že dodrželi frázování, dodrželi to, jak to ten Karel zpíval a pouze k tomu mají malinkou živý doprovod, který je v duchu toho, jak by to mělo vypadat. Takže doufám, že se vám to bude líbit, tak jako se to líbilo před 14 dny mě a přeji vám příjemný večer. Děkujeme mu za uvedení a my jsme tady nebyli společně, protože tady málo místa a bavte se hezky. Ale asi nám tady chybí paní dirigentka. Teď uvádím tak.
když novinky mi sděloval u okna do ložnice. Já křídla jsem mu ukoval z mosazní nábojnice a tak jsem pozbyl na děl.